Bezvadný. Tak jo, tak vítejte, chlapi, na dnešním setkání. A Evžene, moc díky tobě, že jsi byl ochotný do toho dnešního setkání jít a přinést věci, o kterých jsme se bavili. To setkání je umožněný vlastně Evropské unii, protože vychází nebo je podpořený projektem, který se jmenuje Na cestě k mužům. Záměrem toho projektu je podpořit mladý kluky, dospívající muže v kontextu nějakého tématu jako životní odpovědnosti nebo vlastního rozhodování o tom, jak můžu žít jako zdravě, vědomě ve svém životě, tak to chcem podporovat. A tím tématem toho dnešního setkání agrese, agresivita, možná se to téma někam posune, tak vnímáme, že to do nějaké míry je mužský téma, zároveň to nevymezujeme jako vůči ženám. Respekt, že to tak je, ale protože náš kontext je práce s dospívajícíma mužema, tak tenhle kontext vnímáme. Vlastně přicházíme z kurzu Transition, který je zaměřený na práci s dospívajícíma mužem. Tak díky za to. Evžene, my jsme tě vlastně oslovili, protože ty pracuješ v Lize otevřených mužů, kde se tomuhle tématu vlastně nějak věnujete. Tak tě možná jenom na úvod poprosím, co to je Liga otevřených mužů a jak vlastně vy souvisíte s tématem agrese, agresivita nebo s těma tématama kolem toho. Z jakého pozadí přicházíš? Tak jo. Já jenom jako díky za pozvání samozřejmě taky. Jako téma, který mě určitě zajímá a myslím si, že určitě spoustu mých kolegů z LOMu, říkáme LOM, jo, zkráceně. Jinak já možná ještě představím sebe, já se jmenuji Evžen Nový, živím se jako psychoterapeut, supervizor, částečně mám nějakou svoji soukromou praxi, částečně pracuji pro Ligu otevřených mužů a pracuji tam v programu zvládání vzteku momentálně, kde pracujeme převážně s muži, a to je i pro ženy, ale převážně tam chodí muži. A je to pro muže, kteří obtížně zvládají svoje násilné chování. Takže jako téma agrese, Hmm. to jako blízký. Jinak Liga otevřených mužů vznikla, já myslím, že 2006. To nejsem to přesně jistý tím. A založili to 3 terapeuti, Martin Jára, Václav Schneberger a Michal Vybíral. A oni nějak jako seděli u piva, myslím, že to vzniklo. A mluvili o tom, že vlastně jako se muži o sebe málo starají. Že se starají málo o svoje duševní zdraví Hmm. nebo o zdraví vůbec. Že vlastně ženy v tomhletom směru třeba dělají daleko víc. A že ty muži jako by měli tyhle ty věci začít nějak jako dělat. Pokládat si otázky různý, sdílet, víc být propojený se svýma emocema. A začali vlastně dělat jako mužské skupiny. A v průběhu prostě těch let, protože to už je nějaký pátek, co tahle organizace funguje, tak to přibralo různý další rozměry a projekty. A myslím, že taky jako hodně velký témata v Lomu jsou jednak otcovství, co říká aktivní otcovství a být jako aktivním otcem. Pak je tam projekt Patron, který je pro kluky z dětských domovů, kteří vlastně jako mají dost velký handicap při nějakém startu do samostatného života. Teď je tam i projekt Patronka, který je teda jako pro holky. A pak je tam taková velká jako větev prostě různých jako projektíků a velkého projektu, která se týká právě jako agresivity, násilí. A tam je teda ten program zvládání vzteku, který je vyloženě teda jako terapeutický program. Dneska už je to poměrně jako velký, máme jak skupiny, tak individuální práci, ten klient je tam třeba rok, když přijde v tom programu, a který je zaměřený opravdu na to, aby se zastavilo násilí v blízkých vztazích. A pak jsou tam různé jako vzdělávací věci, jako je třeba agrese OK, takový kurz, který je zaměřený právě na výchovu kluků, zejména, nebo výchovu nějakých mladých lidí, tak aby kultivovali svoji agresivitu, výchova bez násilí a nenech se vytočit. To je hodně taková věc, kterou mají třeba zájem firmy, no, vlastně jak zvládat svůj vztek v nějakém jako prostředí, zejména třeba jako pracovním, ale vlastně jsme to dělali třeba pro rodiče. Tak to je asi tak jako v kostce možná, co dělá LOM. Třeba pokud jsou nějaký dotazy, tak klidně můžete položit rovnou, asi je nás tady málo. A k těm dotazům si říkám, že klidně můžete dávat do chatu, jak je nás málo, Hmm. tak se to úplně nestratí. Takže kdyby vás jako kdykoliv cokoliv napadlo,
Pojďte to četovat, nebo se klidně v rámci Zoomu pojďte přihlásit a určitě jako si pojďte vzít slovo. Zároveň mám informaci, že se k nám ještě jako někdo v průběhu relace jako připojí, tak jenom aby vás nepřekvapilo, že se tady objeví ještě další tváře. Tak. Evžene, ty jsi teď na začátek použil už jako nějaký slova. Já, protože pracuji ve školství jako s dětma, i s učitelem a s učitelkama, tak vím, že některé ty slova jako umí být matoucí a umí se plést. Hmm. Tak jenom bavili jsme se tady o agresi, bavili jsme se Hmm. tady o agresivitě Hmm. a padlo slovo i násilí. Tak Hmm. prosím tě, mohl by si jako vysvětlit případně jako rozdíly nebo jaká je mezi tím souvislost, vztažnost? Já možná spíš vysvětlím asi, jak to používáme my, protože Hmm. myslím, že v různých kontextech a v různé třeba literatuře najdete různý vysvětlení. Když se bavíme o agresi a o násilí, tak mluvíme vždycky o chování. To je vlastně chování. Naproti tomu třeba, kdyby jsem mluvil o vzteku, třeba, tak to by mluvil o emoci. Jo? Že zvládání vzteku znamená, že prostě mluvím o emoci, to je nějaký pocit, cítím ho někde v těle, emoce se mnou hejbou a můžu třeba na základě té emoce, jako vzteku, se chovat násilně, ale to chování znamená, že to nějak tím tělem dělám, nějak tím tělem hejbu nebo nehejbu. A agresivním chováním my rozumíme tak, že to je vlastně nějaké jako překračování cizích hranic. No, že třeba nějaké prolamování hranic, že to je jako útočný chování. A třeba kdybyste byli na tom semináři Agrese OK, tak by vám tam ten lektor říkal, že my agresi nepovažujeme a priori za něco jako špatného, že to nemá znamínko mínus. Že to je něco, co my taky v životě potřebujeme, že my se potřebujeme umět ubránit, potřebujeme jako umět někam expandovat. A že možná ta dělící čára, kde by to mínus začínalo, je právě to násilí. A násilí má takový, to násilné chování jako rozpoznáme tak, že má takový jako tři základní, jak bych řekl, atributy. Jo. První je, že to ubližuje. Ale to asi by jako nestačilo k té definici, že kdybych tady šel s Pepou na procházku, držel jsem v ruce cihlu a tam mi upadla, tak Pepovi to ublíží, zvlášť když bude mít třeba sandály, bude to fakt bolet. Jo. Ale asi bychom to nepovažovali za násilí, bylo by to nějaká nehoda, takže v tom zásilí musí být jako záměr. A teď může tam být záměr ublížit, opravdu, že jako chci někoho zranit, chci, aby ho to bolelo. A taky to nemusí být záměr, jako to násilí samo, ale může to být třeba, že chci, aby ten druhý už byl sticha, tak do něj strčím a on se prostě praští o dveře. Jo? A ještě to třetí je, že vždycky to násilí je nějaká komunikace moci, což může být někdy třeba v těch těžkých jako formách domácího násilí, kterým my říkáme intimní terorismus, kdy tam fakt jde o nadvládu. Že ten jeden druhý člověk jako ovládá toho druhého. Ale taky to může být tak, že se cítím bezmocně v té situaci, že třeba nevím, dítě se obouvá a já už musím být na zastávce. Už jsem naštvaný, tak ho vemu a zatřesu s ním. Protože jsem se cítil bezmocně. Jo, a nějak jsem převzal tu moc nad tou situací tím, že jsem jako použil to násilí a ono to zafunguje, že to dítě se hned obleče, lekne se. A proto se taky to násilí nějak jako má tendenci jako zůstávat nebo prostě pokračovat, protože ono to vlastně funguje. I když to ničí ty vztahy. To funguje na ty situace, kde se jako cítím bezmocně. Tak je jako rozdíl mezi jako agresí, že agresi bych považoval prostě nějaký jako obecně útočný chování, prolamování cizí hranic. A někdy jako musím, že když budu hrát fotbal, tak vlastně jako prolamuju cizí hranice. Jako musím se dostat tomu soupeřovi někam za bránu a dát tam ten gol, on jako nechce. To se říká agresivní hudba, agresivní reklama, jo? Že to je něco, co se někam protlačuje. Jo. Agresivní obchodník, jo? Tak, který vám vrazí nohu mezi dveře a prostě dostane se někam, kam by ten jiný jako neprošel. Hmm. Ale důležitý tam, a my třeba jako ve zvládání steku jako vlastně slovo agrese vůbec nepoužíváme, protože je hrozně nejednoznačný. Jo. Protože máte v různých kontextech agrese Ruska na Ukrajinu. Jo? A je tím myšlený,
napadení, jo? Jeden stát druhým. Mhm. Okay. A jenom, aby jsme nezapomněli ještě na to slovo agresivita. Jo. Agresivita by byla nějaká jako pohotovost, jako se vlastně agresivně chovat, jo? Kdyby bylo ve Mhm. mně nějaký potenciál, prostě jestli já jsem víc nebo méně jako nastavený k na tomu Mhm. typu. Jo? Že někdo jde spíš jako dozadu, někdo jde spíš dopředu. Mhm. Mhm. Jo, Máme každý jinak. potencialita. Jasně. Jo. Nějaká jako vnitřní nastavenost. Okay. Určitě. Mhm. Hele, a kde se tohle vlastně bere? Jako čím to, že někdo je víc, někdo míň, někdo Mhm. je vznětlivější, někdo má jako dlouhý čas na to, než se dostane vůbec do nějakého jako vznětlivého procesu. Mhm. Tak je to něco, s čím se jako rodíme? Jsou v tom geny? Nebo je to výchova? Kde se to bere? Já myslím, že teďka mluvíš spíš teda o vzteku, mám takový dojem vlastně. OK, OK. Říkáš, jako někdo je vznětlivější. Jo, tak já jsem říkal, máme takový model, říkáme, model nezdravého zvládání vzteku. Já se ho tady pokusím nakreslit. Tak ukážu na kameru. Ti tomu říkají robot. To tam budu takhle doplňovat. Jo. To je vidět? Jo, on je jako robota. Jo. Tady by byl jako vztek, takhle. Jo, že to je nějaká emoce, která se dostává do hlavy. Ne, to vůbec jako nesouvisí s tím, jo, to Vůbec, je OK. nějaký model, prostě on to Jo, tam jasně. vypadá jako robot. To je náhoda, Aha. to je náhoda. Jo, jo. To je jako když, no, tak, ale super, že o tom mluvíš, protože, jak jsi říkal, vztek je emoce, znamená, že to je nějaký pocit, ale já ho vždycky cítím v těle. My ty Mhm. emoce nějak jako poznáváme v těle, jo? Že často ty klienti, s kterými pracují, říkají, já nevím, tady cítím, jak mi buší srdce, tady se mi to Mhm. svírá, tady cítím do rukou, jak mi jde nějaká síla, nebo točí se mi hlava. Jo? Že ty emoce prostě hejbou s tím tělem. Já jsem viděl jedno takový co hezký video, si bohužel nepamatuju tu psycholožku americkou, která mluvila, že jako ukazovala mozek, jo, že tady vlastně jsou nějaké ty prefrontální věci, Mhm. tady byly ty očička takhle dopředu, a že tady vlastně je to myšlení. A tady vevnitř je ten limbický systém, který má různý tam nějaký součásti, ty amygdaly, já nevím co všechno. A ten se nám stará jako o ty emoce. To je nějak jako vývojově starší a má to kratší dráty do těla. To Mhm. znamená, že to taky jako rychleji reaguje. A ono to má svý opodstatnění, že vlastně v nějakých jako situacích, kdy jsme třeba ohrožený, tak tohle je prostě pomalý. To než bychom to zpracovali, tak už by bylo pozdě. Takže my potřebujeme jako reagovat rychle. Ale myslím, že třeba v tom našem světě nám to někdy dělá docela velký nepořádek, protože my žijeme jako ve světě, který je velmi jako bezpečný, na rozdíl od jako lidí, kteří tady žili před 200, 300, nevím kolika lety, kteří žili v přírodě. A my třeba jako reagujeme velmi silně i na nějaký podněty, které jako nejsou tak bodožící jako ve skutečnosti. Mhm. Jakože ten pocit ohrožení Hmm. je subjektivní jako vysoko, ale objektivně to není vlastně jako tak nebezpečná situace. Mhm. Takže ten vztek, který tam naskočí, já nevím, někdo na mě řve v tramvaji, ale mě nic neudělá, že jo. Mhm. Mě to nějaký uráží, nějak ohrožuje nějaký moje, bych řekl, jaký sebepojetí, Mhm. ale mě ten vztek opravdu naskočí jako velmi silný. Jo. Když ten člověk nedrží zbraň, pravděpodobně mi nic neudělá. Mhm. No a když se teda bavíme o té agresi, což je teda nějaké jako překonávání hranic, tak Hmm. jako, jaký aspekty ovlivňují to, jestli mám tendenci jako být víc agresivní, méně agresivní? Já dodělám ten model, jo, jenom Jo, jako, promiň, možná promiň. to trošku odpoví na ty otázky. Takže Jasně. tadyhle je vztek a tadyhle jsou nějaký další jako věci, které s tím vztekem jako souvisí, které Jo, většinou jdou jako spolu. jo. Takže tam by byl třeba, já nevím, bezmoc, jo, pocity, které jako hodně nabíjejí ten vztek a jdou jako s ním. Různý nějaký jako tělesné věci, jako třeba bolest, hlad, já nevím, žárlení, jo, je taky hodně spojený se vztekem, je pocit nějaké jako nespravedlnosti, únava, stres, jo, jako takový to Mhm. nabuzení, tak je delší dobu jako víc jako nabuzený, než by měl. Tak to jako nabíjí ten vztek. Tadyhle takhle by byla nějaká osobní historie, že to jako účastní toho, jak ten vztek vzniká, že my se učíme nápodobou,
No, jako, že se díváme na ty druhý a ono se to v nás nějak jako usazuje. Máme na to tam různý zařízení v té hlavě, jako jsou třeba zrcadlové neurony. A taky se do nás usazují určitý jako vzorce, který jako vidíme u těch rodičů, jak řeší konflikty, jak se k sobě vztahují, co dělají, když jsou naštvaný, jak tomu jako rozumí. Jo, a my i když nechcem, tak to prostě do nás nějak jako vstupuje. Jo. To možná jako v dospělosti si to můžeme jako víc už jako filtrovat, ale jako děti prakticky skoro vůbec. Jo. A tady by byl něco jako spouštěč. A spouštěč znamená, že ten vztek vždycky spustí nějaká buď to vnější záležitost, že prostě někdo mi něco řekne, nebo neřekne, já jsem to čekal, že mi to řekne. Udělá, neudělá, Hmm. vyjdu ven, málo oblečený, začne pršet, jo, že prostě jako něco se stane, anebo vnitřně si třeba něco vzpomenu. Mhm. Takže jako psychicky zdravý člověk se nenaštve prostě jen tak, že by to jako na něj spadlo. Vždycky to nějak se to objeví, buď to z nějakého vnějšího podnětu, anebo se to vynoří od někud zevnitř, třeba z nějaký vzpomínky. Nebo se najednou něco uvědomím. Jo, najednou se mi to něco poskládá nějakého aha momentu, že třeba se mnou někdo manipuluje a já se naštvu. Mhm. To znáte, ne? Že často třeba někdo se mnou prostě manipuluje a já si to uvědomím až jako zpětně. A nejenom jsem Mhm. si vytočil. Jo, tak takhle jako ten vztek vzniká a tadyhle jako, že by bylo, když už ten vztek je, takže se jako vlastně s ním můžu zacházet takovými dvěma jako nezdravýma způsobama a jedno je vybíjení, my tomu říkáme motorkáři, že jako hned to vypustím, jako ven. Že dřív se říkalo, že jde na první šlápnutí, jo? Ještě když měli Mhm. motorky, takovou tu páku dole, jak se našlapovali. Takže ten člověk jako hned jde ven, jako s tím stekem. A ten druhý je takzvaný papiňák, to znamená, že to jako potlaču. Tak schromažďuju, jako boom. Samozřejmě mezi tím je nějaká škála. My každý umíme oba dva ty způsoby, ale většinou máme tendenci jako k tomu jednomu jako víc. Zejména jako doma, jako v tom domácím prostředí mezi blízkými. V práci jsme většinou papiňáci, přece se nemůžeme dovolit Mhm. třeba vyjadřovat to. Jo? A tohle to má každý jinak. Myslím si, že jo, a tadyhle, pardon, ještě, tady vlastně jsem zapomněl, jo, tadyhle ten, což možná trošku bude Pepo odpovídat na tu tvoji otázku, že tady dole je něco, čemu říkáme postoje. Jo, že ten robot jako stojí na nějakých postojích. A to hodně ovlivňuje, jak se chovám. Že postoje jsou nějaké přesvědčení o světě, čemu jako hodnotící, že my jdeme světem a furt něco hodnotíme, ne? Jestli jako chutná mi to, nechutná, je mi zima, je mi teplo, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. Až hodnotíme i ty symbolické věci nebo chování druhých lidí. Jo, tohle je OK, tohle není. Souvisí to s nějakým naším hodnotovým, nevím, jestli bych řekl žebříčka, s našimi hodnotama, jo, co je pro nás Mhm. Mhm. důležitý. To taky má nějakou hierarchii. A na základě toho já hodnotím ty druhý. A taky pro mě je něco přípustný a není. Takže pro některé lidi je třeba jako víc přípustný se vyjádřit tímhle s tím způsobem. Pro někoho je víc přípustný třeba se chovat násilně. A my to velmi dobře umíme jako omluvit nebo vysvětlit, nebo zracionalizovat. Jo? Takovéhle věci, takže proč jsme se takhle chovali. Ono to hodně souvisí s těmi postojema. A samozřejmě já si myslím, že co ještě taky se toho taky účastní, je něco jako temperament. A to Mhm. je nějaké nastavení nervové soustavy, s kterým neuděláme nic, s tím se prostě narodíme. Jo, to se dá jako zjednodušit do těch 4 základních typů, ne? Cholerik, takový nahoru, rychle dolů. No, melancholik, ten jde spíš do takového propadu, spíš než do toho vzteku, do smutku. Sangvinik, ten je takový vyrovnanější. A flegmatik, toho moc nenazvihnete. Jo? Člověk jako, no, jako, nechte mě, proč se rozčiluješ, když to nic nejde. A je to opravdu to, jak reaguje naše prostě autonomní nervová soustava na tyhle ty věci, jak my reagujeme na vzruchy. A s tím se narodíme většinou. Mhm. Nebo ne, většinou se prostě narodíme. To je, jako, asi se s tím taky dá nějak pracovat trošku, ale většinou tohle to moc nezměníme. Jako temperament svůj. A to neznamená ještě, že se musím nutně chovat násilně. Jako, můžeme projevovat třeba radost, jako hodně, ale zároveň jako můžu umět jako tlumit tyhle ty své věci. Jako nějaký útočný vůči druhým. Umím to nějak se to naučím, jo? Třeba i ty rodiče mi to třeba nějak naučí, jak ten vztek jako zpracovat.
Někteří lidi to umějí, někteří lidi jsou fakt v tom jako skvělí, jo. Samozřejmě vidím ty klienty, kteří to neumějí. To mám někdy pocit, že všichni nikdo neumí jako zvládat stack, jo, ale myslím, že je spousta lidí, kteří to opravdu umějí, jako, že to umějí velmi dobře se jako ovládat a zároveň se projevit. Slyším, že do významné míry eh, ta kultivace je jako ovlivněná tím prostředím, ve kterém žiju. Že zmiňovala se nějaký hodnoty, ty jsou jako společenský, že je to vztahová věc, co jsou ty jako spouštěče kolem mě. A k vám asi chodí jako klienti, kteří k tomu tématu mají blízko, tak si vlastně jako říkám, jaký jsou třeba jako jejich životní příběhy, respektive kde se jim to v životě dělo, Hmm. co ty lidi třeba jako nedostali nebo dostali jako nešikovně, že se dostali do té nezvladatelnosti. Hmm. Nevím, jestli se teda úplně také zobecnit, jo? My na to ještě taky nemáme žádný výzkum, což bychom rádi v budoucnu na to někde třeba Hmm. sehnali peníze a víc tohleto téma jako prozkoumali, co tam opravdu je. Je tam často násilí. Je Mhm. tam opravdu jako často násilí. Nemusí to být zrovna jako, že fyzický povahy, že jako násilí má různý druhy. Že fyzický násilí to znamená nějaký, že může někoho mlátit, škrtit, držet, Hmm. zavírat ho někam do tmy, jo, co já vím, že je to opravdu jako spousty věcí, pak jako psychický, ale násilí. Můžou někoho jako vydírat, ponižovat, urážet. Hmm. Také násilí, který se týká jako sexuálního chování. Jo, Hmm. ať už od nějakých opravdu jako těch jako brutálních věcí, jako je znásilnění, přes nějaké jako nucení někoho dělat něco, co nechce. Pak je násilí, který se týká jako sociální oblasti, že někomu můžu jako zabraňovat, vlastně, aby se stýkal nějak se svým okolím, držet ho prostě v té své, nějaký, ve své sféře vlivu. A pak je taky, a to myslím, že hodně, to jsou často ty klienti zažívají, násilí, kterému se říká, no, teď mi to vypadlo. Já si vzpomenu na ten název, ale je to takový to Jo. násilí, který potenciálně jako visí ve vzduchu. Hmm. Jo? Že vlastně jako třeba prostě v domácnostech, kde se to násilí děje, třeba od otce k matce a třeba i k dětem, tak táta přijde a teď všichni jsou v pozoru a čekají teda, s jakou přijde náladou. Jo? Že to je takový to Mhm. potenciál, Mhm. latentní násilí, jsem říkal. Jo. Takový to skrytý, jo? Který vlastně není, ale hrozí, že bude. Mhm. Má taky jako destruktivní dopad prostě na to, na ty lidi. A ta otázka byla jako vlastně, co teda v tom dětství se tam děje, že třeba, Hmm. jo, tak myslím, že tam jako často je násilí. Často si myslím, že jsou tam takové věci typu jako zanedbávání nějakých třeba jako vlastně těch emočních potřeb toho dítěte, nebo třeba taky hyperprotektivita, že vlastně jako ten člověk zase jako nemá prostor. Jo. Myslím, že na tohle je fajn takový koncept, který vymyslel Albert Peso, a se znáte, taká pesoboidem psychomotorik terapii, což je takový systém jako terapie, který byl vyvinutý hodně na nějakou kompenzaci jakoby lidí, kteří jsou jako deprivovaní z dětství. No, že ten Mhm. Albert Peso se tím zabýval hodně těma, jako, dětma, který vyrůstají třeba jako v ústavech. A on tvrdí, že lidi mají takových 5 základních potřeb a ty, když jsou jako dobře naplněný, tak ten člověk vlastně jako potom prospívá, dobře prostě roste do toho světa. Jo, a že první je potřeba jako místa, že člověk potřebuje mít prostě opravdu jako svý nějaký místo, který je jeho, je nějaký bezpečný a i jako symbolicky to třeba někam patří do rodiny, do komunity, do party, do Ale třídy. a je tím myšlený jako fyzický místo, jako Je ti postel. myšlený tak fyzický místo, Mhm. postel, skříň, stůl, Jo. něco, kam mi nikdo moc neleze, jo, Mhm. Mhm. pojík, jo. A je to jakoby myšlený to místo jako symbolický, jo, že Jo. někam patřím, prostě, Mhm. jako prostě domů. Pak je důležitý potřeba nějaký podpory, že jako když vlastně expanduju do světa, tak dostávám ty věci, které jako k té expanzi jako potřebuju. Mi podporuje mi říká. I taky symbolicky, jo, že hele, zvládneš to, dokážeš to, bude to dobrý.
a taky prostě potřebuji materiálně, ne? Tak chci jako se naučit nový sport, no tak mi někdo musí Mhm. koupit cvičky, jo, třeba. Jo. No. Pak je tam potřeba bezpečí, to hodně souvisí s tím místem, že jako mám kam se vracet na nějaký bezpečný místo, mám bezpečný lidi, kteří mají jako svý hranice, který mě jako zajistí tu ochranu před tím jako světem okolo. Abych do něj mohl expandovat. Jakože potřebuji vlastně tu podporu a to bezpečí potřebuji obojí. Jo. Potřebuji jak tam postrčit do toho světa a podporu, tak jako se vrátit někam na to bezpečné místo. Pak se říká, že potřebuji, že ta podpora je sycení, že se potřebuji sytit, jo, jak teda jídlem, pitím, sladkostma, tak jako pozorností, informacema, láskou, jo, něco, co mě jako naplňuje. A pak to poslední potřeba jsou limity, by nějaký hranice. A že já potřebuji mít jako ty hranice nějaký jako pružný, dobrý, a nemají být ani moc úzký, ani moc široký. Když jsou moc široký, tak se v tom světě ztrácím, nemám žádný vodítka. Když jsou moc úzký, tak se spoustu věcí nenaučím. Mhm. Je tam jako rezonují dvě takové otázky v kontrastu. Jo. Ty jsi zmínil jednu potřebu podpory. Mhm. No a kde je ta hranice mezi podporou a už nějakou jako hyperprotektivitou? Jo? Jak moc můžu být podporný a kde už jako Mhm. jsem za nějakým limitem podpory a kde už do toho vstupuju příliš Tak nevím, jestli se tohle dá říct úplně jako obecně, že jo? obecně, jo? Nebo jako podle čeho to vlastně poznám, že už nejsem jako hyperprotektivní, nebo že už jsem. Mhm. Jak, No, jak, to je jak si zase to samozřejmě, uvědomovat? samozřejmě, já myslím, že ty lidi, kteří potom jsou hyperprotektivní, tak taky nemají dobrý ty radary, ne, na to. Hmm. Že to neodhadnou z nějakého důvodu a se to asi nese přes ty generace. Já myslím, že je vždycky dobrý, jako když to člověk není jistý, tak je věci, třeba si dát nějaký prostě psychoterapeutický konzultace s někým a to téma si jako ošetřit, jako si ho prozkoumat a to myslím, že já nevím, jestli se dá jako obecně Jo, někomu jo, jako. jo. Si říkám, že lidi, kteří si v tomhle nejsou jistí, tak možná to budou mít právě v pohodě. Že možná No jako jasně, no ty jasně. lidi, kteří jsou si v tom absolutně jistí, tak možná budou za nějakou hranu. Ale já nevím, já myslím, A možná, že možná ty hyperprotektivní matky si právě nejsou jistý. jo, OK, OK. To jako stojí na úzkosti, jo, tyhle ty Jo. věci. Aha, To jo, nevím, jo. zachraňuju. To co když? Hmm. Takže pocit úzkosti pro mě může být nějaký signál. Nějak si s tím Yes. zapracovat. Hmm. Jo. A pak si použil slovo jako bezpečí, potřeba bezpečí. No, protože my vycházíme jako ze zážitkové pedagogiky, Hmm. kde se nepracuje s bezpečím, ale s rizikem, tak jo, že Počkej, to ale riziko je jako přijatelný, nepřijatelný, jo. jo, tak No, kde podle vy pracujete přeci s tou komfortní zónou ano, učení. ano. Ale já přeci potřebuji tu komfortní zónu, abych se do ní mohl vrátit. Mhm, Takže vyexpanduju někam prostě do zóny učení, kde je úzkost třeba vždycky. Učím mhm, se nové věci, poznávám, to je vždycky úzkost, to musím překonat. jo, Tím, že to překonám, tak tím se posiluju, že jo. mhm, Ale potřebuji se vrátit se zpátky do komfortní zóny, jako. mhm, Do pohodlíčka, do bezpečí, vydechnout. jo, Takže jako když vy přece děláte nějaký zážitkový věci, tak taky potom děláte jako nějakou, jako vyrovnáváte to něčím, jedete tu reflexi, že jo. Zpracováváte ty zážitky, budujete to bezpečí. A já si myslím, že tohle to člověk potřebuje takhle jako vlastně se pohybovat mezi těma dvěma polama. Jako, že když jsem pořád jako v jednom, když jsem pořád v tom bezpečí, jak se neučím, a když bych byl pořád v té úzkosti, tak jako bych si to bezpečí taky potřeboval nějak dodávat, jako jo. jo, Že bych třeba někdy, jako když jsem pořád v úzkosti, tak začnu třeba chlastat. mhm, Protože přijde, to mi přinese, nebo jo, začnu si to vyrábět chemicky, ten jo, jo, bezpečí, že my ho potřebujeme. mhm. Nějakým jiným, jo, nějakou jako jinou závislostní formou, třeba na někom ve vztahu, jo, si to vyrobím. Rozumím. Vlastně ta otázka, nebo na pozadí té mojí otázky je, co my jako pracovníci s dospívajícíma mužema, nebo když děláme v různých neziskovkách, já nevím, skauti, nebo um, lidi z tábornických oddílů, nebo lidi, co pracují na různých jako volnočasových kroužcích, respektive učitelé, psychologové, co my jako průvodci těmhle klukům můžeme vlastně jako nabízet, jak k ním jako přistupovat, aby jsme kultivovali Hmm.
tohoto chování. Jo. Tam vlastně ta moje otázka směřuje. Jsi jako to agresivní. Ano. Jo. Jo, No, anebo jakým způsobem no, dávat no. limity tomu násilí. Uh, Taková jedna základní teze jako právě v lomu třeba toho vzdělávacího kurzu Agrese OK je, že my se pohybujeme na nějaké škále jako síla násilí. Jo. Takže často to násilí je nějaká nezvládnutá síla. Já jako potřebuji používat svoji sílu. Mhm. Potřebuji se cítit bezpečně, potřebuji vědět, že se ubráním, potřebuji vědět, že něco zvládnu, ale když to vlastně nemám jednak, bych řekl, jako nějak ošahaný, umím s tím pracovat, anebo právě, a to bychom se dívali zase do toho robota, je tam něco prostě blbě, se ten někam založil, jo. Ale jsou tam třeba nějaké věci, jak já jako rozumím těm vztahům nějak jako nějakým jako pokrouceným způsobem. Zasahuje mi tam něco jako z té minulosti, promítá se to do těch mých postojů a já tu sílu prostě tím pádem jako neumím používat, tak se můžu chovat jako násilí. Mhm. Já nevím, jestli to říkám srozumitelně teďka. Nepátek. Srozumitelný to je, jenom jako hledám, víš, jako hele, jsem kluk, je mi 16 a teď mám za sebou nějaké jako životní zkušenosti Hmm. a vím, že jako čas od času prostě jako jsem agresivní, jako expresivní. Tak Hmm. vlastně co jako v takovou chvíli můžu dělat? Hmm. A nebo jsem jako na kurzu Transition, kde jsem jako ve skupině 20 kluků a co tam vlastně pro mě může udělat jako ten lektorský tým v tu chvíli. Jo? Jak v tom jako můžu já poznat tu svoji sílu Hmm. a kde oni mi v tom můžou dát jako ty limity. No mě napadá jako, že abych, jako, když se nechci chovat násilně, tak první, co je, že musím vědět, co je násilí. Jo. Abych to jako poznal, jako, abych se poznal, že se chovám násilně. Mhm. Abych měl poznat, který typ chování je ten jako násilný. To Mhm. znamená, my s těma mužema první, co děláme, je edukace v tomhle tom směru. Jo, že jim jako vysvětlujeme ty koncepty, ukazujeme jim prostě, nebo ne ukazujeme, a mluvíme s nima o tom, jak my rozumíme těm typům chování a hodně tam pracujeme v těch skupinách na tom, aby byli schopni rozeznat, jako kde to násilné chování začíná. To Mhm. znamená, jako ty tři rozměry nebo atributy, jo, to chování. A furt se o tom bavíme, jestli něco je nebo není násilí. Aby Mhm. jako vlastně byla zvýšená jako citlivost. Což si myslím, že je jeden jako strašně jako důležitá věc. A Mhm. pak si myslím, že tak je důležitý u těch lidí nějak zvyšovat jako empatii, schopnost se jako podívat na něco očima jako druhého člověka. Což může být jako právě v rámci třeba takového kurzu ten společný zážitek a to sdílení. Jo. Když jsi dělal tohle, tak já jsem cítil tohle z toho. Práce ve skupině je skvělá na tohle. Mhm. Zvyšování téhle citlivosti vůči jako by druhým. A uh, my často děláme to agrese OK jako třeba pro pedagogy. Vždycky jim říkáme, že jako když, protože tam ty otázky jako hodně padají, jako co mám dělat, když, jo, kdy to mám zastavit prostě, když nechci, aby se chovali takhle. A my vždycky říkáme, OK, ale nejdřív si to musíte poznat na sobě. Nejdřív to musím rozumět já v sobě, jak to funguje, jak funguje vztah, kdy mě to táhne prostě k takovým jako typu chování, jak já Mhm. používám svoji sílu, co se mnou dělá nějaký agresivní jako útočný chování někoho jiného. Mhm. Abych mohl teda vůbec pomoct někomu něco kultivovat. Že to musím já jako zpracovat. Jo. Nahlídnutý. Musím vědět, jak to funguje moje. Jo. Říkám, že si spolu povídáme 40 minut a Hm? zatím žádná otázka. Tak kdyby vás jako něco napadalo, tak pojďte si klidně zvednout ruku nebo napsat otázku do chatu. Zvedlá ruka. Jo, čaute. No, mňa k tomu napadá teda ten, vlastne z toho osobného, kedy vychádzam, tak
mne sa osvedčilo, akože ja som temperamentný, takže mne sa osvedčilo nejakým spôsobom vybuchnúť, ale nie vybuchnúť tým smerom na niekoho, ale proste nechať to nejak tým telom prejsť a nech to so mnou hýbe, ale nenasmerovať ten impuls tej agresivity alebo tej agresie voči tej osobe, s ktorou mám konflikt. No a mňa napadá vlastne taká otázka, že ako tú agresivitu alebo tú agresiu používať tak, aby mala ako keby ako sila, aby mala ten dlhodobý konštruktívny zámer, aby tam ostal. Neviem, či sa vyjadrujem Mhm. zrozumiteľne. Asi jo, jenom myslím, že to je dost jako těžká, jo, ta otázka. Možná zkusím to odpovědět jako z druhé strany. A mě mi napadá, že to, co jste tam říkal, že to je vlastně moc fajn a že to jsou takový 3 kroky, který my ty třeba muže učíme, jo, že k tomu, abych já uměl zvládat svůj vztek. A teďka záměrně nepoužívám slovo agrese, mluvím o vzteku a o násilí. Jo, že to vlastně to, co nechcem, kde už je to jako, to by byla ta červená kontrolka, by bylo, kdy se začínám chovat násilně. Jo, a to už jsme si říkali, že tu má ty 3 prostě věci, že ubližuju, má to nějaký záměr, je to komunikace moci. A teď mluvím o násilí jako v nějakém psychologickém rozměru, jo? Vůbec nemluvím o nějakém právu nebo o něčem takovém. Jo? Je to prostě jenom jako ten typ chování. A že já musím udělat 3 kroky. A první je, že musím poznat, co se mnou je. Takže já si musím vůbec jako všimnout, že jsem naštvaný. Protože my často jedeme na něco, čemu říkáme autopilot, to znáte určitě, že projedete nějakou hádku a vlastně vůbec nevíte ani, co se dělo. No se vám to ani nezapíše do paměti, protože jste jeli nějaký prostě předem připravený scénář, který proběh už prostě 100krát vlastně stejně. Jo? Že jedu a ten autopilot je, že si nevšímám sebe. Takže já vlastně první, co musím jako si všimnout sebe, že prostě kde jsem, co se mnou děje. A když to můžu, tak se můžu zastavit, můžu si jako fakt říct stop, zastavit se v tom, co dělám a vybrat nějakou jinou alternativu chování, než je násilí. A ono to takhle zní hrozně jednoduše, ale na to máme spoustu různých jako postupů, který ty muže jako učíme. A mě napadá, jako, když jste mluvil o nějaké konstruktivní jako agresi, jo? To znamená, že jako používám nějakou svoji sílu, jdu dopředu, tlačím na něco, tak možná jako je spíš důležitý mít tu citlivost, abych uměl vidět, jestli se chovám nebo nechovám násilně. Že to je něco, co by mě možná mohlo jako vlastně brzdit. Že bych si jako tím si mohl jako vlastně říct, jestli ještě to, co dělám, je OK, anebo jako není. Já nevím, jestli jsem na to úplně odpověděl teďka. Ja myslím, že áno. Je to fakt taká rozvetvená otázka. A vlastne ma k tomu napadá že to pozorovanie, či sa chovám násilne, alebo že tam môže byť aj strach z toho, že niekomu ublížim a tým pádom ako keby odkladám ten zdravý prejav tej priebojnosti. Mhm. Jakože ten papiňák vlastně, jo. No, aha, hej. To za málo papíru. Musím se mle jako to tady nakreslit, to je ještě takový schémátko. Tak skočím ještě pro nějaký papír. Jo, to máme takový něco, čemu říkáme pyramida vzteku. A jakože kdybych takhle šel jako po té pyramidě nahoru, tak vlastně jsem víc a víc jako naštvaný. A potom nějaký jako žebřík vzteku taky, jo, že máme taky měřáky na stěk si děláme. A tohle to je jako ty kvádry, z kterých jako je ta pyramida vytvořená. To ještě mám takhle. Tak jako kdyby byly nějaké možnosti, jak se můžu v té situaci zachovat. A oni mi jako ubejbají. Čím jsem jako víc naštvaný, jak jsem vám tady ukazoval ten mozek, tak jako kdyby to dělalo tohleto. Jako kdyby se prostě víc a víc odpojovalo to myšlení. Prostě tady od všech těch jako toho těla. A víc to přebíral ten limbický systém. To znamená, že jako já taky míň rozumím té situaci. Míň jsem schopný dohlížet nějaký důsledky toho, co udělám. Jo? Jako máte takový ty koníky, jak stojí
někde na Václaváku nebo v Krumlově a vozej tam ty turisty. Mají ty klapky, jo, tak jako kdyby to dělal tohleto. Kdyby se přestalo vidět ty souvislosti a vidím už jenom toho člověka, který se stává tím nepřítelem. Jo, to opravdu ten vztek dělá tohle. Jo? A my ty emoce jako potřebujeme. Jo? My skrz ty emoce vlastně rozumíme hodně tomu světu. Ty emoce nám, jako říkají, strašně důležité informace o tom, jak se nacházíme jako v situacích. Ten vztek nám třeba říká, hele, něco je jinak, než ty potřebuješ. To je vlastně pro nás strašně důležitá informace. Ale tak mi napadá, že prostě tady někde nahoře už je jenom útok. Tady můžu třeba prostě, už mi zbývají jenom dvě možnosti, že buď to odejdu, nebo útočím. Když neodejdu, tak prostě útočím. Jo. A že je vždycky důležitý, tady jak jste říkal, jakože se bojím to vyjádřit. Myslím, že bych to měl vyjádřit tady, protože tady mám ještě ty možnosti, dokud nejsem prostě moc vytočený. Protože pak, když jsem jako hodně, tak už to prostě mám zavřený, to mám odpojený. Už se nechovám tak, jak bych chtěl. Neřeknu to, co chci. Řeknu úplně něco, čeho pak třeba lituju. Je to zase, myslíte, jako odpovídám vám na tu vaši otázku? No ja myslím, že áno, hej, ako je to zaujímavé pre mňa. Když tak to jdeme, jako pokládejte nějaké doplňující otázky, jo? Nejsem si úplně jistý, jestli to bylo. Ríšo? Veľkú otázku, aké techniky vieme odporučiť trebárs našim chalanom? A teraz asi budem hovoriť skoro o tých papiňákoch, keď sa to zbiera, že teda je to dlhodobý proces a tá hnev sa u mňa hromadí. Čo všetko môžem spraviť? Konkrétne techniky, ktoré vieme odporučiť, ako to ze seba dostať bezpečnou formou, zdravou formou. Jo. Případně možná, Evžene, doplním, jestli bys měl nějaký zdroje někam, kde se můžeme inspirovat. Já mám zdroje spíš, který vám můžu poradit, který se týkají jako té naší práce s násilím. To se týká možná nějakých jako těch jako výchovných věcí, to byste mohli napsat Michalovi Vybíralovi. To najdeš na stránkách, ten určitě má, jako, ten se zabývá víc jakoby tou výchovnou jako věcí ohledně agresivity. Techniky. Ono je to jako těžký tohle, jako v tom smyslu je, že kdyby jako jsme měli nějaký spásný techniky, který tohleto jako umějí, pak bychom vlastně nemuseli dělat celý ten program. Ale možná to, co si myslím, že vůbec jako je dobrý, je vůbec jako dělat jakýkoliv věci s nima, kdy jako oni budou umět jako rozpoznat, co se s nima děje a nějak to jakýmkoliv způsobem jako vyjádřit. Že se nejedná jenom o vztek, jako tohle se týká jako veškerých emocí, dost často jakoby to já vidím jako u těch mužů, jako v těch skupinách, že pokud oni neumějí vyjadřovat svůj vztek, neumějí vyjadřovat ani jako jiný další emoce. Neumějí vyjadřovat lítost, neumějí vyjadřovat bolest, neumějí vyjadřovat strach. Pod tím je často, jako pod tím vztekem je často schovaný strach. Úzkost. Jo, že mně přijde jako, že jakýkoliv expresivní jako techniky, které mi pomůžou dostat to, co já prožívám v těle jako Ben před ostatníma lidma a umět si to nechat odzrcadlit, je to super, jako tohle. Jo, protože se to takový říká, že bušení do pytle, já nevím, co všechno, jo. A jako úplně nevím, jo, ty abreakční záležitosti, my to třeba jako neděláme. Že si každý myslí, že ve zvládání steku tam budou chodit ty muži a budou tam mlátit do něčeho a řvát, ale my to s těmi mužema neděláme. To, co my s nimi nejvíc děláme, je opravdu, aby oni uměli vyjádřit, co se s nima děje a uměli komunikovat svoje potřeby. To jsou základní věci, které prostě oni jako neumějí. Často spoustu věcí, které se v nich děje, komunikují přes vztek a přes násilný chování. Přitom tam pod tím jsou úplně jako jiný věci. Já občas potkávám takový ty sociální tlaky, že vztek není žádoucí, jako vyjadřovat ho. Znám škatulku, která říká, ale já když budu jako autentický ve své emoci, tak to na někoho hážu, možná tím někomu jako ubližuju, když vlastně jako jsem autentický ve své emoci, jo, tak vlastně ta otázka je,
jaký je teda bezpečný vyjádření toho hněvu. Jo? Tady. Jo, to, co prostě jako je ten klíč, je, že ten hněv jako musím vyjadřovat zavčasu, ne až ve mně naroste. A když ho vyjadřuju zavčasu, tak prostě ty exekutivní funkce jsou zaplý ještě. Tak já ještě jsem schopný jako říct, tohle to mě fakt štve, jako když to děláš. Pak samozřejmě jsou ty různé věci, to znáte, že všichni děláte nějaké terapie, že mám mluvit z já a já nevím, jo, všechny takovéhle ty, to všichni známe, učíme se to, jo, jak vyjádřit, jak dát někomu zpětnou vazbu, ale důležité je fakt, že to musím udělat, když ještě prostě nejsem úplně brutálně vytočený. Protože pak nadávám, mu něco, švihnu to po někom, odejdu, začnu kopat do dveří, protože prostě už jako to udělá tohle už mě řídí jenom ty emoce. Môžem skúsiť konkrétnu situáciu? Lebo Určite. teraz hovorím teraz o tom, ako sa teraz hromadí to napätie, ako fungujem ja, že teda u mne sa to zbiera. Dajme tomu situácia v práci, náročný deň, šéfka niečo. Tam to človek samozrejme potlačí, cesta domov, agresívny vodič na ceste, zase sa nejaké napätie hromadí, človek príde domov, neporiadok, niečo, požiadavky od manželky, do toho vstúpi ešte dieťa. A už je to toľko, že potom ako keby tá reakcia voči tomu dieťaťu je ostrejšia. A že treba to detsko si to nezaslúži v tom momente. Nedochádza k nedochádza k nejakomu fyzickému násiliu, ale treba sa spätne som není spokojný s tou reakciou, že mohlo by to byť oveľa kultivovanejšie alebo kľudnejšie, pokiaľ by som treba nemal už nahromadenú tú negatívnu energiu alebo tie emócie. A teda, že odporúčanie je, že ako keby som bol autentický v tom, že už aj tej šéfke by som povedal, že s týmto som není spokojný a potom v tej doprave by som si zanadával za volantom a potom manželke by som niečo povedal, že by som to rozkúskoval, alebo teda, že či je nejaký iný spôsob, ako to dostať sa zo seba von, takéto napätie. Lebo vlastne tomu dieťaťu zbytočne budeme rozprávať, že dneska som mal ťažký deň a šéfka, neviem, čo mi toto spôsobila, a potom aj tá doprava ulazla a potom ešte aj maminka, neviem čo, že to dieťa to počas nepotrebuje, aby som mu to teraz všetko vybalil. Že ako to funguje v praxi. Jo, rozumím. Já prosím vás jenom minutu, já si skočím pro papír, já mám potřebuji něco namalovat, já jsem si vzal jenom 2. A možno medzi tým, kým skočí tak ja som si zvykol toto používať, že to tomu dieťaťu aj dokonca hovorím. Hej? Že hovorím, že že dneska, ja neviem, že už som hladný, už som teraz budem agresívny, alebo že som taký nahnevaný, že ja nechcem byť na teba, že to vyjadrujem. Že aj tomu najmladšiemu dieťaťu, 7-ročnému, 6-ročnému hovorím, že pozor, teraz tatínko môže byť nejaký iný, ako býva štandardne. Nie lásky. To si ešte hodne dole na tej základni, kedy ešte toto všetko si schopný zvládať, kdežto ja už sa pohybujem v tej pyramíde vyššie, pretože sa mi to nazbieralo, už sa mi znižujú tie možnosti, ako keby. A že už mám pocit, že to by sa malo udiať skôr na to, aby som ja vlastne vtedy nevybuchol. Nie? Áno, to máš pravdu, že ja si takto presne ošetrujem na tej úplnej základni. Pardon, já si ještě přerušil. Dopovězte to. Nie, že môžeš. Asi máme len tu posun časový. Ja to prepáč, ešte do toho vstúpim. Richard, ja sa niekedy akože spätne tomu dieťaťu akože ospravedlním, keď sa stihnem ešte. Keď už vidím, že už reagujem agresívne, alebo teda púšťam ten hnev, kde nemám, tak poviem, že prepáč, som proste nervózny a aspoň takto to proste zvedomím v tom. A ona vie, že asi není dobré teraz proste sa so mnou moc baviť alebo jašiť. To dáva zmysel, ja skúšam ešte, či neviem urobiť niečo predtým. Já myslím, že to, co tady Petr říkal, že to je super, protože jako to určitě víte, jako terapeuti, psychologové, že ty děti vlastně si to berou na sebe. Jakmile se děje cokoliv, tak dítě si to stahuje na sebe, že ono je to špatný. A to i když se tatínek s maminkou mydlí nebo hádají. Tak vlastně jako to dítě tam je jako v tom, že aha, můžu za to já prostě, protože neumí si to jako vysvětlit jinýma způsobem. My jezdíme jako do Norska, tam do organizace ATV, kde si znáte Barboru Jakobsen, to je jako norská psycholožka. Já jsem udělal i hodně jako super věcí tady, jo, že tady pomohla rozvíjet ten vlastně jako oblast práce jako s násilnou osobou. A ona tam měla
nějaký fotky, které fotila, myslím, že nějaká Američanka, už si nepamatuju, která vlastně jako byla v rodinách, kde se děje domácí násilí. Tam jako chodila a fotila tam. Oni tam jako už ji znali, tak už se tam potom to začalo dít i před ní. Jo, trošku bych, jako tady, nevím, jak moc tyhle ty věci prostě byly etický, neetický, jo, že si bychom o tom mohli diskutovat, ale opravdu tam prostě jako byla a ona ukazovala třeba fotky dětí, které byly jako svědkama násilí, jo, že tam bylo prostě dítě přikrčený, který vypadalo, že tam jako vybuchne a že do těch dětí tohle to jako jde. Tak jsme si tady ukazovali toho robota a vlastně tu rodinnou historii, že tam je strašně důležitý, co se jako, jak já to potom budu mít nějak se vztekem v dospělosti. Takže do těch dětí se to nasává jako houba. Tak jenom tadyhle takový jako to asi opačně, jako průběh vzteku, jo, v čase. Že čím jeho míň, tak tím míň přibývá, ale čím jako jeho víc, tak tím to rychleji jde jako nahoru. A my třeba s těma mužema si děláme takzvaný žebříček vzteku, což je nějaká 6stupňová škála toho, jak ten silný vztek je, jo? Že vztek není nejenom jako, že není a je, ale opravdu se tam dají rozpoznat nějaký jako stupně, který máme, že jsme zjistili, že ta 6stupňová škála je tak akorát citlivá, že většina těch klientů se fakt jako najde, 6 stupňů. A mě to tady napadá k Richardovi, jo? Že když už přijdu na dvojce, tak už snadněji půjdu jako někam na 4 třeba. Jo, že si to přinesu jako z práce, že už jsem prostě někde jako... Takže my třeba s těma mužema pracujeme na nějakých strategiích, co mají udělat, aby fakt jako domů nepřišli naštvaní. Jo, že třeba jdu někam na kafe, zastavím se. Si tak jako vzpomenu, že třeba prostě nějaký takový typový příklad, že třeba přijdu domů a jsem naštvaný, protože je tam nepořádek, protože na to jsem nějak citlivý. Tak třeba vymyslím s tím klientem strategii, on se jako zastaví, prostě a teď jako si jako zpřítomní, přepne se z autopilota do manuálního řízení, kde jsem, na jakém jsem stupni, připravím se na ten spouštěč, aha, on tam bude bordel, určitě šlápnu nějakou kosku od lega, budu naštvaný. A už tam jdu jako vědomě, nejdu tam na to autopilota. Prostě už se jako kontrolu. Jsme si říkali ty 3 kroky. Poznej, co s tebou je, zastav to. Vybor jinou alternativu, než je prostě chování. Mně napadá, jako, že když to o sobě víte, Richarde, že jako si na to můžete vytvořit nějakou strategii, jak prostě přijít domů jako na nižším stupni. Že to je asi jediný plné, co můžete udělat, že když prostě tam jdete na té dvojci, trojce, tak už to máte trošku povypnutý, pak už to jde fakt rychlejš. Rozumiem, je to fajn. Teraz je pre mňa ešte tá otázka, že čo vlastne viem spraviť predtým. Ty si povedal, že môžem ísť na kafe. Ja kafe nepijem, tak teraz, že aké mám možnosti? Je to niečo, kde... Jo, jasně. My s těma mužema vymýšlíme něco, čemu říkáme ventily v steku. Důležitý nástroj, to má každý jako jiný. Jo. A že ventil je vždycky nějaká činnost, kterou musím udělat a která mi pomůže jít v té pyramidě dolů. Že mi pomůže jako snížit míru mýho steku. A teď prostě taky nám jiný ventily budou fungovat tady a jiný ventily budou fungovat tady. Když prostě jsem málo naštvaný, možná bude stačit prostě, když dělám nějaký třeba dechový cvičení nebo meditu, že si prostě někam zalezu, zavřu si oči, udělám si pár nějakých něčeho, nebo si dám cigáro, nebo si pustím něco jako do ucha, nějakou písničku. Ale tady už to třeba fungovat nebude. Tady třeba musím prostě jít ven a běhat okolo baráku. Nebo musím něco udělat fakt jako fyzicky, abych to dostal ze sebe ven. Takže asi, co mě by napadlo, kdybyste byl, jako, nebo já nevím, jestli si tykáme nebo vykáme, jo? Prepáč, že som začal týkať, lebo my sa tu všetci poznáme, tak... Jo, já se připojím, jestli je to v pohodě, tak můžeme. Dík, to bylo fajn. No. Tak kdyby si seděl na skupině, chodil si k nám na skupinu, tak já s tebou budu vymýšlet nějakou strategii a nějaký ventily, který to by budou sedět, aby si je mohl použít, než prostě přijdeš domů a mohl si prostě upustit. Takže si myslím, že to, co pro sebe můžeš udělat, že si fakt nad tím zamyslíš, zkusíš si nějaký ventily jako vymyslet, který bys mohl udělat, prostě, aby opravdu šel jako dolů a bude na tebe něco jiného fungovat, než třeba na papír. To je hezké, to je v podstate úkol pre mňa, aby som si tie ventily najprv teoreticky vymyslel a potom ich odskúšal, čo mi vlastne v skutočnosti fakt funguje.
Toto si viem predstaviť, že to je fajn to posunúť tým chalanom. Že Hmm. toto je forma, ktorú mi príde ako veľmi zrozumiteľná, a aby sa snažili spoznávať a aby našli ten ventil, ktorý ich dokáže fakt vrátiť do pohody. Alebo zmierniť teda to napätie. Dík. A mě ještě napadá, vy jste jako tým, ne? Takhle tady dohromady. A sme No, čiastočne jako, tým, čiastočne účastníci, ktorí boli na kurze. protože my děláme v tomhle ohledu jako výcviky, metodě zvládání steku, takže si to know-how taky můžete přinést, jo, do organizace. Můžete někoho vyslat. Pak je ještě program, který teďka začal běžet, norský A-Art, který je vyloženě teda, to je jako vyloženě kognitivně behaviorální, jako, nevím, jestli by se dalo říct terapie, jo, to je jako někde mezi taky. A vlastně jo, vlastně jsou tam hodně jako využitý tyhle ty prvky, a který je právě pro práci jako s dospívajícíma. Čo je ale celkom také, že pre mňa podnetné alebo uvedomujúce sa sú tie schodíky. A presne, že síce nájdem si nejaký spôsob meditácie, ale nie vždy mi funguje a to je presne o tých schodíkoch. Že aj toto si nejako zvedomovať, že pre každý stupeň úrovne toho hnevu, alebo ako si to nazval, potrebuje mať nejaké iné opatrenie, možno silnejšie alebo viacej fyzickejšie. To je jedno, že to treba odskúšať. A to aj pri tých mladých ľuďoch, ktorí ísť tým smerom, že nie vždy ti to bude fungovať, lebo je to iná úroveň hnevu, alebo už si sa posunul niekde inde. Čiže aj toto mať nejak zvedomené sám sebe a potom možno aj to posúvať ďalej. To určitě, no. A jinak my s klientama děláme jako mindfulness techniky, to je jedna z věcí, kterou používáme v zvládání vzteku. A ani ne s cílem jako uklidnění, to je spíš jako side effect jako těch meditačních technik. Ale k tomu, abych byl víc v kontaktu sám se sebou a se svýma emocema s tělem. Abych uměl prostě najít v tom těle ty signály, uměl se do toho těla podívat, uměl se podívat do sebe a jako odezřít tam, jak mi vlastně jako je. Protože s tím ty klienti často mývají problém. A myslím si, že ty teenageři nebo mladí lidi, s kterými děláte, tak ty se to teprve učí. Teprve jako ve 14 letech jako začíná, že vznikat nějaký abstraktní myšlení. Že taky si představuje, jak to má ten druhý. Jo, a nějaký opravdu jako víc kontakt s tělem, to si člověk musí vybudovat, to není jako, že to je najednou, jo, a ono nás to nikdo nenaučí ve škole. Tak to mě napadá, že jak jste se taky ptali, že jo, jak tlumit svoji agresivitu, nebo prostě jako jak víc zacházet s tou svojí sílou, co můžete dělat, Richard, že se ptal na ty techniky. Já si myslím, že jakýkoliv techniky, které mě kotví jako do těla a učí mě, že prostě ty emoce jsou jako v těle. Že je tam umím jako rozpoznat, umím je dokonce jako identifikovat, že ty počitky jsou vždycky jako někde a mají nějakou kvalitu. No, co já bych za to dal, kdyby mě to někdo naučil v 18, to prostě by jako skvělý, podle mě, to je opravdu jako know-how úplně nejlepší, co těm mladým lidem můžete dát. Jako jak být v kontaktu sám se sebou, jako se svýma emocemi. Jak mít propojený prostě myšlení, emoce a chování. Tělo, jo. Celý to pozadí, na které se to děje jako tělo. Já chci ještě lidem, kteří se budou koukat na záznam a nevidějí do chatu, chci sdílet inspiraci, která se v chatu objevila, a to je meditace třesením nebo haka. Vlastně nějaký techniky zaměřené na tělo, jak říkáš, že ne? Okay, tak pojďte ještě, jestli jsou nějaké otázky, anebo pojďte sdílet, co užitečného tu dneska zaznělo. Protože máme teď spolu hodinu, tak to pojďme už vést klidně k nějakému uzavírání, ale je prostor na otázky ještě. Petře? Ja ešte teda doplním k tomu, lebo hodne šoferujem, takže som si všimol, že pokiaľ sa neviem hýbať, tak ten hnev veľmi rýchlo ako keby vie narastať vo mne a potom idú von zo mňa nadávky a tak, takže toto som si uvedomil, že keď tam není ten pohyb s tým telom, tak je to ťažšie. To proste vo mne kumuluje. A otázku, ktorú by som chcel dať, robili sme
taký kurz pre chlapcov z decáku a vznikla tam situácia, kedy tam bola taká malá skupinka, čo bol niečo ako klan a jeden z nich sa zastal toho druhého takým spôsobom, že tomu ďalšiemu, čo do toho vstupoval, tak mu praštil. A tento chalan to bral ako úplne legitímne a ako oprávnené, že si chráni tú svoju smečku. A toto som sa chcel spýtať, ako s týmto vlastne pracovať, že ako mu ukázať, čo spravil a ako mu vlastne ukázať, že to není úplne OK. Hmm. No, když takhle to mluvíš, mě napadá, že to, co je důležitý asi taky v téhle věci, jsou nějaké normy toho prostředí, v kterém on žije. Je vlastně jako možná mezi těma lidma, s kterými jako on žije, třeba v tom dětském domově nebo v nějaké partě, kdy on žije, je používání násilí k něčeho jako normou, že to je prostě vlastně to, jak si tam nějak jako vymezím, jak si udělám prostor, jak se ochráním sám sebe. A možná to, co mu můžete jako ukázat, je, že to jde i jinak. Že vlastně jako v jiné skupině jiných lidí vlastně se může prosadit, říct nějak, nebo prosadit jako, myslím, nějakým názorem, tak tím, co potřebuje, že si vlastně může říkat úplně jinak o své potřeby, než je jako tohle sto. Že jako se bude chovat jako násilně k někomu. A mě by asi zajímalo potom, kdybych se s ním bavil, co bylo zatím, jako proč ho praštil, jako. Jo, co tam bylo, jako, že bych s ním mluvil o tom. Možná si myslím, že já nevím, samozřejmě, jak jsou koncipovaný jako vaše kurzy a jaký tam máte jako lidi, ale je skvělý, když v té skupině sedí potom některé lidi, kteří se určitě tomu umí vymezit, tomu říct, jako tohle to třeba bylo jako blbý, když to udělal. Já jsem měl strach. Jo, protože tím vlastně se ten mladý člověk jako učí, že ty lidi jiný to mají jinak, že třeba jako jeho chování prostě zbuzuje něco v těch druhých. A tím, že je potom jako přijatý v té skupině zároveň, že on taky jako může říct, jako proč to udělal, co je zatím, může sdílet nějaké svoje jako zážitky, zároveň jako není hodnocený, tak jako najednou vy mu vytvoříte to bezpečí, který on třeba jako nezažívá. Ale je to jako těžký. Já si myslím, že tohle je velký cíl, teda jako vysoký. Že to je na nějakou delší, jako třeba terapeutickou práci tohle. Ale jako, to myslím, že to, co můžu udělat, je prostě jako, že mu vlastně ukazuju ty situace, kdy si může říct o svý potřeby jiným způsobem, než násilím. Ale zase klidně já si myslím, že jako proč neudělat pro ty vaše účastníky taky nějakou takovouhle edukaci. Jo? Vlastně to, co dělám, to, co vám říkám já tady, myslím, že úplně vlastně v nějaké modifikaci vy můžete takhle se bavit s těma klukama stejným způsobem, jo? Že to jako bude zajímat. Jo, zároveň to vlastně vracíš do toho prvního bodu, přes který vlastně pracujete s mužema, a to je, že edukace. Přes tu edukaci to jdete dál. Okay. Jáchyme? Jo. Zdravíčko. Já mám vlastně jako hlavní bod tady napsaný z toho podstatního povídání, který tady probíhá, že potřebuji mít zažitý násilí, abych tomu rozuměl. A teď ta otázka teda, která mi tady vyskakuje, je, jakým způsobem bych si to teda měl zažít, jaký jsou tady v tomhletom naší společnosti nebo v tomhletom prostředí, no, v našem světě jako možnosti, kde si tohleto můžu zažít, abych tomu potom mohl rozumět a po případě teda mohl s někým pracovat, třeba s mládeží, aby to bylo hodnotné. Jestli to dává smysl, tak to je moje otázka. Jo. Jo. Já si myslím, jako, že to, co potřebuju zažít, že nepotřebuji zažít násilí, že mě někdo zmátí, jo. Mm-hmm. Ale já myslím, že každý z nás zažil násilí, každému z nás někdo někdy vrazil facku, předpokládám. Jo? Nebo jsme se odstli v nějaké prostě bitce, nebo na vás někdo řval, prostě, nebo vás někdo někde ponižoval. To jako většina lidí jako zažije nějakou formu násilí. Ale myslím si, že to, co je důležité, je o tom mluvit, teda jak to násilné chování rozpoznám, že to nemusím zažívat, jo? Nemusím nutně prostě zažívat fakt nějaký
třeba jako závažný násilí, abych tomu rozuměl. Ale to, co asi potřebuji jako zažívat, je třeba jak to mám já, co se mnou dělá nějaký jako agresivní chování jiných lidí. Je třeba tam, a teď jsme mluvili o tom, že to agresivní chování nemusí být nutně násilný. Ale je to nějaké vyjadřování, nějaký třeba síly, nějaké přestupování nějakých hranic. Děláme tam třeba hodně, děláme na těch, na agresi OK, je tam různě jako řvem třeba. Takže už jenom to vlastně a pracujeme s těma pocitama, co to dělá s těma účastníkama, jo? Děláme si tam nějaký takový prostě měřáky zase na to a máme různý takový typy prostě nějakých jako zážitkových jako technik, který to jako přiblíží, ale nemusíme se úplně chovat násilně. Mhm. Jo, ale Takže stačí. potřebuji vědět, co jako třeba se mnou dělá, prostě když mi někdo leze za čáru. A to se nemusím dělat tím, že se násilně chovám, ale můžu to dělat přes nějaký prostě tělové techniky, nějaký přibližování a něco. A už to tělo něco vyrábí, jo? Nějaký prostě signály. A je důležité, aby když já se tomu třeba chci věnovat, tak abych já o sobě věděl, jak reaguju. Možná ještě, kdybych to přeformuloval teda, takže možná je lepší, kdybych to řekl, jako, že potřebuji mít zažité, jak reaguju na to, když mi někdo překračuje hranice. Na to, abych tomu... Myslím, že to je dobrý. Myslím, že pokud jako se chceš věnovat třeba práci, tak určitě tohle to je jako myslím nějaký důležitý jako zkušenost, jo, kterou jako třeba s tím pracovat terapeuticky nebo jako zážitkový lektor, tak asi bych to věděl, že by se mi to hodilo hodně jako do krámu a pak asi bych tomu potřeboval nějak taky jako rozumět, mít ty koncepty, skrz který vlastně si to vysvětluju. Jo, třeba jako máme, já nevím, tady schéma schéma nezdravého zvládání vzteku, abych vlastně rozuměl tomu, že ty druhý se nějak chovají a co je jako v pozadí, co je jako zatím. Uměli to třeba Okay. předat, uměli mi vysvětlit nějaký situace, interpretovat, jo? Že se tam něco děje a já třeba vlastně v té chvíli, kdy se třeba něco děje v té skupině, tak já nějak jako skrz to, že jako mám třeba tyhle ty koncepty, tak to nějak vidím a můžu to potom jako odzrcadlit. Jo, dobře, děkuji. Pracujete se zážitkovou pedagogikou, že pracujete se zážitkem, ty lidi většinou jako nejdřív jdou do nějakého zážitku, ne? A potom z toho destilujete to rozumění. A na to, abych to z toho destiloval to rozumění, tak právě potřebuji ty koncepty, to potřebuji dosadit. Potřebuji, aby ty lidi vlastně si to taky mohli nějak vysvětlit. Tím vlastně jako nezůstane ten zážitek jenom jako osamocený, že jo, ale jsou tam potom nějaké věci, z kterých já se můžu učit. Reflexe plus nějaký tam můžu dodávat, že jo, věci, které jo, nějak to vysvětlovat, interpretovat, ukazovat. Já nevím, jestli to říkal srozumitelně. Pátek večer. Pre mňa je to veľmi zrozumiteľné. Mne sa aj páči, že si to vlastne preklopil do toho, že doteraz sme sa bavili o tom, ako zvládať vlastne svoje emócie a teraz vlastne z mojej strany tam je to uvedomenie, že je to poznávaní toho, ako ja vnímam násilie. Že ja sa napríklad na sebe uvedomujem, že keď vidím fyzické násilie na ulici, keď sa to stalo párkrát, tak že mne je z toho fyzicky nevoľno. Že proste sa treba roztrasiem, mám z toho veľmi zlý pocit a dokonca ma to ako keby limituje v tom, aby som spravil to, čo považujem za správne. Treba, aby som do toho vkročil, do toho konfliktu, aby som to nejakým spôsobom snažil urovnať, aby som robil to, čo sa očakáva od správneho chlapa, že ja teraz nejakým spôsobom pomôžem slabšej strane, alebo budem proste ten, ktorý zamedzí nejakej eskalácii. A teda, že už teda o tom viem, že sa mi to zvedomilo, to bol asi ten prvý dôležitý krok. A teraz je zase otázka, že čo s tým ďalej, hej? Že asi sú zase na to nejaké techniky, ktoré mi pomôžu zvládnuť tú aktuálnu situáciu. A to teraz neviem, ako rýchlo sa to dá naučiť, že keby som prišiel k vám na kurz, tak je to niečo, sa tam naučím. To ne, tohle by ses tam asi nenaučil. Tam by ses naučil právě spíš se takhle nechovat, ale myslím si, že toho, o čem mluvíš, jsou spíš techniky sebeobrany. Mm-hmm. Jo, zase jako důležitý, stejně to jako člověk musí mít zažitý, protože zase je to tadyhle o tom. Protože, já nevím, děje se násilí. A teď, co mě přemůže, jako může to být strach, může to být stud,
do toho vkročit, jo, může to být já nevím co. A nastoupí takový ty mechanismy přežití, ne? Fight, flight, freeze, jo. A někdo prostě jde do toho, protože se naštve, někdo uteče a někdo zamrzne. To je prostě jako... A někdy, dokud se do té situace nedostaneme, tak to o sobě ani možná nevíme, co uděláme. A jako překonat tyhle ty věci jde spíš nějakým jako nácvikem. Třeba my s týmem míváme jednou ročně prostě školení sebeobrany, protože potřebujeme jako umět tyhle ty věci, když pracujeme jako s lidma, kteří se dopouštějí násilí, takže potřebujeme se umět ubránit, potřebujeme umět pracovat. Protože první, o čem je sebeobrana, je práce s prostorem. To není o tom, že jdu a udělám nějaký chvaty na někoho, ale pracuji s prostorem, pracuji se vzdáleností. Pracuji s tím, jako abych, jak si říkáš, deeskalace, jo? To znamená, že aby ten vztek a všechno, aby to šlo dolů, jako abych první, co používám, je hlas a vzdálenost. Ne to, že bych jako něco dělal s tělem. A podle mě teprve, jako když tohleto člověk aspoň si vyzkouší, tak vlastně ví, co jako udělá. Takže možná ta odpověď spíš na tohle, že něco se děje na ulici a já nevím, a něco to se mnou dělá, je spíš možná sebeobrana, než jako zvládání vzteku. Ta zvládání vzteku by byla na té druhé straně. To abych tam nebyl ten, který tam na někoho útočí. Na té ulici. Dává to zmysel, hej, dík. Ale mě jako napadá, že tohle je možná taky, jak jste se ptali na ty kluky, jak vlastně, co s nimi máte dělat, aby oni třeba dobře uměli tohleto zvládat. Já si myslím, že by mi taky hrozně bylo pro mě super, kdybych uměl prvky sebeobrany v nějakým mladém věku, abych měl prostě, kromě toho, že teda do toho jdu a někoho zmátím, jako i jiný způsoby, jak prostě jako naložit s takovouhle situací. Protože třeba cílem té situace není jako se jít prát. A cílem je, jako je tu situaci prostě, aby se za prvý vůbec nestala. A když už se děje, tak aby rychle vyhasla, aby to neeskalovalo. A pokud to eskaluje, tak jako nejlepší je prostě z toho co nejrychlejší jako zmizet. A jako boj je úplně poslední alternativa. Ja sa opýtam, vy robíte na kurzoch takéto nácviky týchto situácií? Jako sebeobrany ne, to ne. Nemyslím sebaobranu, ale tá situácia, že sa dostane fakt do stresovej situácie a že ako zareaguje. Úplně nepracujeme jako s nácvikama tím, že bychom si tam přehrávali nějaký situace. Možná by se nám to líbilo, ale my už to máme tak předimenzovaný tím, jako co všechno prostě tam vlastně v tom terapeutickém programu je, takže se nám to třeba do toho skupinového programu nevejde teď v téhle chvíli. A nevím, jestli by to i pro některý ty může bylo, jestli by to nebylo jako ohrožující pro ně. Spíš myslím, že to, co hodně děláme, že furt jako rozebíráme dokola ty situace, ve kterých se to děje. Jo, hledáme tam tyhle ty věci. A máme taky různé techniky, jo, třeba přes tělo, jak si, hledáme si prostě třeba ty tělesné signály. A úplně nácvik neděláme, no, to není obsahem. Ale možná třeba někdy v budoucnu bude, jo, proč ne? V chatu se objevila otázka, jestli jsou takový kurzy i pro ženy. Ženy můžou vstoupit do programu zvládání vzteku. Jo, zase by to bylo pro ženy, které nezvládají svůj vztek, chovají se násilně, můžou. Zatím máme jenom individuální program. Jo, protože ten klient, který jako přijde, tak se nějak přihlásí jako přes naší webovou stránku, dostane nějaký termín, sejde se teďka s terapeutem, tam jsou nějaký vstupní procedury, poměrně jako dlouhý. Pak zase nastane nějaký jako období jako nějaký individuální práce. Pokud ten klient je vhodný do skupiny a chce tam, tak jde do skupiny, anebo může pokračovat v individuální práci. A pak vlastně skončí ten program a oni mají takzvanou dobu jako recovery, že mají prostě půl roku, mají fungovat jako sami a tyhle ty věci aplikovat a můžou se s tím terapeutem svým vidět. A pak děláme takzvaný follow-up, že to jako ukončujeme ten program. O to trvá třeba rok, jo, to skoro. A pak pokud ty lidi třeba ještě mají dojem, že to úplně není ono, nebo se jim to nějak po čase začne rozpadat a potřebují to zase jako nahodit ten dřemen, tak máme pokračovací skupiny. A jinak my jsme teďka registrovali sociální službu, poskytujeme sociální službu, že ten program je zdarma.
kromě těch pokračovacích skupin, ty jsou mimo, ty už tam nejsou jako součástí sociální služby. A ženy do toho můžou chodit taky, ale zatím se nám nepovedlo teda postavit z toho jako ženskou skupinu, že těch žen je málo, takže tam spíš jenom jako je to pro jako individuální práci. Jo, a já tady koukám do chatu, že se tady ptá někdo, jestli jako lektorka může vstoupit teda do vzdělávacího kurzu určitě. A my budeme další běh výcviku otevírat někdy, tuším, na jaře. Je to vždycky na stránkách LOMu nebo na stránkách zvládání steku, to tam najdete. Jsou to 3 dvoudny. Během 3 měsíců a pak je vždycky za půl roku je supervizní setkání, že tam už jako trošku chcem po těch lidech, aby s tím začali dělat a přinesli si nějaké svoje situace nebo případy. A myslím, že to je docela fajn. No. Díky za Takže určitě inspiraci. můžete. Jo, není to úplně jenom jako nutně, že by člověk musel být terapeut, který pracuje s násilím. Pokud byste měli dojem, že se vám to jako hodí, tak jako prostě zážitkoví lektoři určitě tam můžete přijít. Díky za inspiraci, za odkaz. Asi to pojďme pomalu uzavírat. Jestli máte ještě někdo otázku a chcete na ní odpověď, bez který byste dneska neusnuli, tak teď je ještě ten prostor. Jinak kontakt na Evžena určitě najdete na webových stránkách LOMu. Jo. Kdybyste potřebovali. A jestli chcete kdokoliv sdílet, co se tady dneska stalo a bylo to pro vás jako to užitečný, s čím dneska odcházíte. Jestli chcete se podělit, tak budeme rádi. Ja by som rád, ešte jedna otázka mi stále chodí po rozume z toho môjho života, že na určitej úrovni tej pyramídy je, ako by som to nazval, korektné, alebo tak, že proste do mňa vôjde hnev a vlastne potrebujem zvýšiť hlas, potrebujem robiť nejaké gesto, nejak sa pohnúť, ale urobím to napríklad, že ja neviem, že do prdele toto ma fakt sere a potom sa pustím do komunikácie s človekom, už kľudnejší, už to trošku vybijem. Či toto je taký náhľad na to? To je opravdu asi jako obtížný, jo, tohle. Samozřejmě takhle, jako v tom třeba našem programu vždycky říkáme těm mužům, že jako nezbavíme steku. Stek je nějaká výbava, kterou potřebujeme, jako máme ji vrozenou. A potřebujeme ty emoce, potřebujeme umět prožívat, zachytit, rozumět jim. A mě jako napadá, že důležitý je umět rozeznat, jako jestli ty věci jsou nebo nejsou násilí. Mně napadá, že tohleto, když někdo na někoho gestikuluje a třeba na něj křičím na něco, tak to hrozně jako záleží na tom kontextu. Jo. Jak to jako máte? Je to pro vás jako nějaká norma doma? Že tam gestikulujete? Jestli se ten druhý třeba bojí, když tohle to dělá. Nebo jestli tam je dítě, který prostě potom jako prožívá nějakou úzkost. No, asi na to neumím odpovědět, jestli to je OK nebo ne. Asi spíš myslím, že bychom to zkoumali, jako když bys třeba byl v terapii někde, tak bychom to tam asi jako zkoumali. Prostě, co to jako dělá v té situaci, co to dělá s těma druhýma lidma. Je to něco, co poškozuje ten vztah? Nebo je v pohodě, že si říkáme, hele, ty mě sereš, ty mě taky sereš. A je to nějak, jakože tomu rozumíme oba, že i když to není slušný, jako uvozovka, tak je to vlastně v pohodě. Jo, já nevím, jo, to opravdu asi se takhle nedá jako říct. A fakt bych se ptal vždycky, co to dělá s tím druhým. Jo. Já mám takovou teorii, to je spíš jako z mojí terapie, když třeba dělám párovky, tak jsem si vymyslel teorii hřebíků do rakve. Jo, že jako každý vztah má svoji rakev, jo, a různé situace, které jako třeba poškozují ten vztah, tak tomu říkám ty hřebíky. Jako jo, že některé jsou velký, že třeba nevím, nevěra, nebo nějaký podvody, nebo násilí, nebo nějaký jako úplně zanedbávání to druhého, co já vím. Takže jsou takový velký hřeby, který tam zatloukám. Pak jsou drobné hřebíčky, jsou různé hádky, nedorozumění, i takovéhle věci. A jestli tohle to je, nebo není hřebík do rakve, protože jednou se zatluče ten poslední a pak to skončí, jo, ten vztah.
Tak já vždycky se ptám těch párů, jako jaký hřebíky tam zatloukají, prostě, kolik jich tam je teďka v té rakvičce. Tak to mě jako možná taková nabídka, jo, jak o tom přemýšlet prostě, jako jestli tohle je něco, co jako ten vztah třeba poškozuje anebo nepoškozuje. A můžu se zeptat toho druhého, jak to vnímá, že jo, taky, ale prostě, když takhle gestikuju, tak jako, co to dělá s tebou? Já nevím, já se toho moc nevšímám, jo. Já už tě znám. A říkám, hele, mě to fakt vadí, já se pak bojím vždycky, když tam mě také vyjedeš. Až bych to možná měl jako vědět o tom, třeba o své partnerce. Jako, co to s ní dělá. Nevím, jo, nevím, jestli na to odpovídám úplně. Ďakujem, super. I pojďte sdílet, jestli chcete. Pojďme už to pomalu se loučit. Tak ještě prostor, jestli chcete říct, co vám to dneska dělalo a kde to pro vás bylo užitečné. No ja chcem poďakovať. Myslím, že ma to inšpirovalo. V rámci kurzu určite vieme zahradiť niektoré z týchto vecí vo veľmi jednoduchej forme, ľahko zrozumiteľnej. Robíme jeden koncept práce s agresiou, agresivitou s chalanmi v rámci základných škôl a stredných škôl, kde to máme spojené vlastne s takým riadeným súbojom podľa jasných pravidiel, niečo ako play fight, neviem, či poznáš tú techniku. A to nám celkom pekne funguje. A mňa to vždy prekvapí, že niektorí tí chalani nemajú zažité fyzické násilie, alebo teda, že kontakt s nejakým iným chalanom, že vyrastáme v takej spoločnosti, kde niekedy je ten kontakt už tak zamedzovaný v tej výchove, že to vlastne niečo zlé a nevhodné, že tí chalani potom nevedia na seba šiahnuť, alebo sa to snažia vyhnúť. A myslím, že je to dôležitá téma. Jenom Richarde, já bych tě trošku přibrzdil. Jako, myslím, že jsi tam řekl jako jednu důležitou jako věc. Říká, že oni jako nemají zažitý násilí. Já mě napadá, že pokud jako je to boj a je v rámci pravidel, s kterými všichni souhlasí, a je to domluvený, že se třeba mydlejí, já nevím, nějakýma, kterýma se neublíží. To není násilí. To není násilí, protože to neubližuje. Násilí je v momentě, kdy jako tam prostě místo toho, abych ho praštil třeba nějakou molitanovým mečem, tak mu dám jako pěstí mezi oči. Okay. Jo, ale to, co možná jako nemají zažitý ty kluci, je boj. A to nemusí být vždycky, boj jako nemusí být násilí. Takže se s někým přetlačuju, udělám kohoutí zápas, jo, co já vím. Nebo jako se nějak mydlím, ale má to pravidla prostě a má to jako box je taky jako vlastně hrozně drsný sport. Ale ty dva lidi jdou do toho ringu prostě s tím, že s tím souhlasí. A pak to má nějaký pravidla, který zamezujou, a který jako, kde bych tomu rozuměl, že to násilí je za těma pravidlama, jo? Když je to fakt porušení, že někoho kousnu třeba v tom boxu. Tak to nemůžu. Ja. No to je vlastne vždy otázka, že či dojde k porušeniu pravidel alebo nie. Že už keď je tam vytvorená podmienka na súboj podľa určitých pravidel, tak nie je nikdy isté, že to bude dodržané. Hej? A k tomu ty pravidla jsou, abych je zvědomoval, ne? Mm-hmm. A v momentě, kdy jako ty pravidla jsou porušené, končí, ne, ta hra. Ale možná mě napadá, že to, co možná ty kluci tví, s kterými děláš, jako nemají zažitý vůbec je boj. Ale majú, no. Já potřebuji zažívat boj, jo, ale zase v nějakém prostředí, kde je jasně definovaný, co je, odkud kam to je. A to může být jako velmi, si myslím, jako teda smysluplný zážitek, jo, který pro ně bude důležitý. Ja už rozmýšľam, že ako vlastne zakomponovať aj tú nejakú teóriu k tomu, že my sa veľa citov potom samozrejme bavíme, je tam nejaké review, niečo o pocitoch, čo to v nich vyvoláva, čo počas toho súboja treba pociťovali, aké emócie. A s tým mám niekedy tiež veľký problém to vôbec vyjadriť, že nie sme úplne zvyknutí sa o tom baviť. No, tam si mi predstaviť, treba rozložiť úplne túto pyramidu, treba v jednoduchosti to popísať, ako to funguje, ten mechanizmus, alebo im ozrejmiť to, že sú nejaké ventily, ktoré môžu pomôcť a to môže byť rozdielne a to si musí každý na to prísť sám. Takže to mi príde také veľmi zrozumiteľné aj pre takúto vekovú kategóriu, čo sú vlastne 8. 9. základnej školy alebo potom tá stredná škola, tam už je to v podstate jednoduché.
Mně napadá, že byste si mohli objednat kurz odlomu z agrese OK pro tým a objednat si Michala Vybírala, protože ten se přímo tu s tím zabývá, těma hrama a zabývá se hodně jako teorií agrese. A on je speciální pedagog, ještě má jako tady nahlídlý jako spíš, se na to koukám spíš jako z toho terapeutického pohledu. A on se na to víc dívá jako pedagog. Se k tomu napsal i nějaký články, takže mi to připomene mailem, tak já vám je pošlu. Dík za to. Právě o tom, jo, jak ty kluci vlastně mají zkoušet a testovat tu svoji sílu a že ten boj potřebujou a jak se to má dělat, jo. Myslím, že hodně tohle to má zpracovaný. Díky. Evžene, moc díky za tvoji ochotu, moc díky za tvůj čas, že jsi byl ochotný nám věnovat své zkušenosti a moudrosti. Moc díky za to, s váma ostatníma se loučím a těším se, že se někde nějak potkáme v nenásilné formě a přeju vám moc krásný večer. A já taky děkuji, že jsem tady mohl být s váma, bylo to prima. Díky. Ďakujem.